Centrum metropole zaplavily tradiční tance. Na Staroměstském a Václavském náměstí své lidové umění představily národnostní menšiny a etnika v České republice. Festival Praha srdce národů se v hlavním městě konal už po 20. Je to vlastně festival, kde se stretávají národy historicky žijící na území České republiky už několik storočí, a protože každý má vlastně v svém srdci uložený svůj vztah, svoji vlastní kultuře, k své identitě, tak jsme se před mnohými rokmi rozhodli, že založíme festival pro národnostné menšiny. Své umění předvedlo více než 30 souborů z nejrůznějších koutů světa. Mezi nimi například srbský soubor Diogen, ukrajinský Džerelo nebo slovenský soubor Vršatec. Dnes jsme prvýkrát vystupili s novým tancom z Ponikov a ještě s tancom z východu Zámutov. A vlastně prvýkrát máme na sebe tyto kroje a vůbec tu máme premiéru, takže jsme trošku nervózní z toho, jinak je to super. Tato akcia je určitě výnimočná tím, že se tu zídu ľudia z různých koutů světa a prezentují svoje tradice, svoju kulturu, a naozaj to tak spája, protože tanec spev si myslím, že velmi spája ľudí a nejako sa vedia na to naladiť. Aj celá atmosféra je úžasná, je to zase niečo iné. Tradíciu treba udržiavať a keby ako zanikla, tak čím by sme boli? Proste by sme boli iba jednoduchým plochým národom bez žiadnej histórie. Praha srdce národa je největší společnou akcí národnostních menšin v České republice, která má v Praze své kořeny už od roku 1999. Shlédnout i poslechnout si africká, běloruská, česká, maďarská, ale také třeba vietnamská vystoupení přišly stovky lidí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.